Ahoj všichni, vítám vás u dnešního reflektoru, dneska na téma důchodová reforma. Snažím se to vysvětlit úplně jednoduše, aby to pochopil opravdu každý, i naše opozice. Tohle je babička s dědou. Za jejich generace bylo normální, že na jeden pár seniorů pracovalo 10 lidí. 10 ekonomicky aktivních lidí se skládalo v rámci takzvaného průběžného systému, ze kterého jsou peníze pro důchodce placeny z peněz daňových poplatníků přes sociální pojištění. Dneska na důchod babičky s dědou v průběžném systému vydělává 5 lidí. A základní problém, proč je potřeba udělat důchodovou reformu, že tento poměr se pořád zhoršuje. Za příští generace už bude vydělávat na jeden seniorský pár pouze skupina 3 lidí. A to je zásadní problém, protože pokud nic neuděláme, tak celý ten systém, protože bude málo ekonomicky aktivních lidí a moc seniorů, tak se dostane do obrovského mínusu. Mluví se nějakých 300 až 400 miliard korun ročně. To je dvakrát víc přibližně, než je roční zadlužení našeho státního rozpočtu. To by samozřejmě přivedlo celé naše státní finance k ekonomickému kolapsu a skončilo by to pak třeba jako v Řecku, kde když měli finanční krizi, tak museli všechny důchody sesekat o 1/3. To znamená, z nějakých dneska průměrně 20 tisíc by všichni museli jít na 14 tisíc. A tomu se chceme opravdu vyhnout. My si myslíme, že každý by měl mít šanci na důstojný důchod. A proto je potřeba důchodová reforma. Takže babička s dědou, aby bylo na jejich důchody, tak potřebujeme vyrobit nějakých 300 až 400 miliard korun změny v celém tom důchodovém systému. A jediný způsob, jak toho dosáhnout, není žádné EET. EET by přineslo kolik? Miliardu korun, 2 miliardy korun. V porovnání se 400 miliardama korun ročně, to je strašně málo, to by nevyřešilo vůbec nic. Opravdu je potřeba přenastavit celý ten systém. A není to rozhodně tak, jak se to někdo snaží stavit, že jsou na jedné straně seniori a proti ním jsou jejich děti a vnučky a vnuci. Je to tak, že všichni bydlíme v rodině, všichni patříme k sobě dohromady a máme společnou odpovědnost za to, nezříkáme se odpovědnosti, máme společnou odpovědnost, aby to fungovalo. A jediný způsob, jak to bude fungovat a jak se můžeme chopit této zodpovědnosti, je, že každý přispěje svojí částí. Takže každá ta změna v důchodové reformě znamená, že vyřeší část z těch 300 až 400 miliard korun. Trošku mi tady padají ty panáčci, ale to nevadí, nějak si poradím. Takže znamená to, že třeba seniori už přispěli na důchodovou reformu tím, že jsme zpomalili valorizaci důchodu. To už je za sebou, takže tam už je hotovo. Druhá část, dnešní padesátníci, taky aby nebyly ohroženy jejich důchody, tak musí přispět tím, že o něco později půjdou do důchodu. A chápu, že to nejsou pozitivní zprávy, nikdo z toho není nadšený, ale sice aby to fungovalo, tak musíme přispět všichni. No a čtyřicátníci, třicátníci, tak ti si budou muset spořit, aby část těch důchodů získali z úroku a z toho, co si nastřádali na svých investicích, na svém spoření. Možná taky budou vyšší daně a možná ti, kteří jsou ještě úplně maličcí dneska, tak ti na to přispějí tím, že budou muset splácet o něco větší dluhy, protože část toho systému bude nadále deficitní a bude se platit tudíž z těch úroků a tak to dopadne i na tu nejmladší generaci. Takže je to podle zásady, každý chvilku tahá pilku, všichni v rodině se nějakým způsobem budou podílet, tak když se budou podílet, když se všichni z nás budeme podílet, tak určitě důchodovou reformu úspěšně zvládneme. Bohužel důchodová reforma je něco, co se mělo udělat už dávno. Minulá vláda to měla ve svém programu a nesplnili to. A pár měsíců před volbami prohlásili, že to zkrátka dělat už nebudou. A teďkonc jenom si vůči nám stěžujou, že tento nepopulární, odvážný
ale 100% potřebný krok uděláme. Je to trošku jako když jdete k zubaři, tak není to nic příjemného, nemá smysl úplně si během toho pokládat otázku v průzkumu veřejného mínění, jste spokojení s probíhajícím průběhem nepříjemné zubařské operace, ale všichni potom, co to dokončíme, tak se budeme cítit spokojení, protože budeme mít větší jistotu, že ten systém neskolabuje a že se vyhneme výrazným finančním problémům, které by vedly nakonec k sesekání důchodu pro všechny. Díky za pozornost.